dalšího komentovaného replaye ze hry Armored Warfare. Jmenuji se Odysseus a dneska se podíváme na další šeskový prémiový tank, a to VFM MK5. Se mnou v četě je kolega z klanu Survivor, vlastně je to bývalý Melvek, který si změnil nick na Survivor. Já si na to nick nemůžu pořád zvyknout, ale snad časem mě to bude vyslovovat. Opět standardní bitva 7-6 a po každé straně po jedné pětce. Tak pojďme se podívat, jak vlastně to dopadlo. Takže Malvek má stroj 6. týru, tak a to Stingray. Říkali jsme si, pojedeme někde na tu pozici E1 a tam zkusíme něco nasvítit a nastřílet, snad tam nepotkáme většina tanků. Takže jak jsem říkal, se vydáváme, já Malvek, s náma jede Lavko, kterým sedí Mike.cz z klanu Fosy, který jsou docela aktivní. Je to vlastně odnož 9. tankový. Takže jak jsem říkal, na tu 0-0 je, ale já to mám spíš tak trochu vodou. Malvek tady se zakempí za šutrem. Hned tam ráno dostanu od Stingray 2, který nemá vůbec žádný problém mě prostřelit. Nestačil jsem zareagovat a už jsem přišel skoro všechce HPček. Teď se tady všímám T-80B, takže hned mu uštědrím jednu ránu, druhou, který si mě vůbec nevšímá, a třetí, a opravuju ho. Teď, přesně, ten si mě vůbec nevšímal, šel po tom Challengeru a hned za to taky zaplatil. Survivor, ten se toho nebojí, najíždí tam. Samozřejmě já se podívám a vrátím aspoň s tím, kde je předchozí ránu. Teď teda tady je T-80 účko Shark edice, to je další premiový tank. Ten je teda, já ho dingnu, on je teda za 700, no. Survivor teda umírá a říká, tyjo, zdekujte se tam odsud, jsi tam sám s Challengerem vzadu, máte jenom Lavko. Takže já se otáčím a radši zdrhám. Už tě moc těch HPček nezbylo, 733. Challenger je ze hry. Mike teda popravuje Foxe, ale já to teda beru ne středem, ale po kraji mapy, tak aby mě nenasvítili. Samozřejmě Mike taky šlápne na plyn a ujíždí, co to dá, protože tam nemáme šanci. Takže není zbabilost ujet a pokusit se ještě něco nastřílet nebo tu bitvu potom zvrátit. Teda T-80, T-90 nasvítím. Tady jsem měl teda štěstí. Já se otáčím a tady jsem neuvěřitelně dingnul do boku věže. T-72 je AFK. Je to 10-10. Takže je to, ta bitva je tak pořád tak nějak vyrovnaná. Takže jak říkám, pojedu sem tady nahoru na kopeček. Ten dohled na to mám, abych nasvítil. Teď T-80 mě nasvící, ale nestřílí po mně, on si všímá ty T-72. Chce si dát kill a nějakou damage. Takže já se otáčím. Mike 80 střílí, já se snažím ho aspoň teď traknout.
to na tuhle tu zálenost. Neho, nemám šanci prostřelit, tak jo, 9-9. Pořád se ho snažím aspoň detaknout, takže to zkusím znova, teď to bude teda naslepo, což tě moc nejde. A teď přijdou taková usnivná pasáž, kde já teda se vydám tady k tomu kamenu, tak abych mohl rozsvítit ještě tanky, které jsou na kapu. Takže teď jsem to tady rozsvítil, Stingray, to je 80 účko, to je 90, a teď se podívejte. Teď to přijde. To je 90, prostě, teď si mě nevšímal, že já dávám auto jim a opravuju ho. To jsem jí Stingray. Jedna rána přes autoin, já si ho nechám v autoinu a tou ranou ho popravuju. Nevím, jestli tam bylo něco osobního. Teď jsem měl teda štěstí, webelko raketou mě neprostřeluje. Já mám 3 kily, 7-4 vedem, takže já si myslím, že 7-3, že už bitva je rozhodnutá. Tady teda naslepo, ale neprostřelil jsem. Zkusím po druhý, tady už se nemýlím, takže 4. kill. A bývá M1 a jednička tady prostě z boku a to FM-ko nabíjí opravdu docela rychle, takže tady si ho krásně napapkám damage. A další rána a přebíjím a dodělávám a 5 kilů, takže doufám, že se vám bitva líbila. Tak, pojďme se na to podívat. Takže 4648 damage, 5 kg, 1624 spot damage, za 5 kg a více máte vlastně válečníka s standardním účtem 7403 expu, 197795 výdělek. Asi myslím, že celkem zajímavá bitva a i úsměvná, protože ta T90 a Stingray 2 vyloženě jeli po tom bajkoji v tom lavku 600, jestli tam bylo něco osobního, nebo jestli ho chtěli dostat, nevím proč, to se mu stalo. Stalo se jim to osudný. Já jsem si tam, pro mě samozřejmě plus, protože jsem si dal těch 5 kg a po další době mám opět válečníka a myslím si, že jsem to nezahrál vůbec špatně. Se 733 HPčkách, vlastně, který mě zbyly, jsem tam odsud odjel. Našel si svoje místečko a něco si nastřílel. Takže je to pro dnešek všecko. Já doufám, že se vám to opět líbilo a u dalšího komentovaného replaye. Ahoj.